Vítám vás u dnešního dílu podcastu Medikeci. Poprvé se dvěmi hosty. Tou první je Karolína Hájková, v současnosti doktorantka oboru mediální studia. Možná mě poté opravíš, jak je to správně. A druhým hostem je Tereza Felcanová, studentka magisterského oboru žurnalistika. Současně obě slečny jsou členky spolku Medici pro očkování a možná naši pravidelní posluchači si mohli všimnout, že Tereza je současně také občas moderátorkou tohoto pořadu. Vítám vás, dámy. Děkuji. Ahoj. Ahoj. Tak možná bych na úvod vás poprosil, opravte, jak je to s tím vaším studiem. Já si myslím, že jsi to zvládnul téměř perfektně, jenom ten můj obor se jmenuje mediální a komunikační studia, ale to je DT. Děkuji. A u Terezy snad jsem žurnalistiku nepopletl. Ne, nepopletl. Nicméně, vy jste s námi ve spolku Medici pro očkování už delší dobu a váš obor studia dříve byl stejný a to byly mediální a komunikační studia a PR. Marketingová. Výborně. Děkuji za opravení. Tak možná bych vás na úvod tedy poprosil, abyste představili váš obor studia, ať už marketingovou komunikaci a PR, nebo právě zmíněná žurnalistika a mediální a komunikační studia. Říkám to dobře. Tak. Tak Karolíno, poprosím tebe na úvod. Takže marketingová komunikace a PR je obor bakalářský na Institutu komunikačních studií a žurnalistiky na Fakultě sociálních věd a je to obor, který se zabývá vlastně především, bych řekla, asi komerční komunikací nebo primárně značek firem, ale do jisté míry právě i dezinformacemi a státní komunikací a tak podobně. Marketingová komunikace a PR potom následně se rozvíjí ještě v magisterský obor strategická komunikace, která je víc zaměřená právě na třeba bezpečnostní studia a komunikaci veřejných institucí. Každopádně ten bakalářský obor je ten, který nás jako přivedl i k medikům, takže jde vidět, že i tam jsme se dokázali najít s nějakou neziskovou studentskou iniciativou a tak. Já myslím, že to Kája řekla hezky shrnula ten bakalářský program a ta žurnalistika, to je takový asi samo o sobě vypovídající. Tam jde vyloženě spíš už o ty média, nějaká ta novinářská profese, novinářská etika, ten marketing jde stranou, no, takže spíš takhle. Je mimo jiné ale krásně vidět, jak nějaký bakalářský obor, ve vašem případě právě marketingová a komunikační studia PR, může vést úplně jinými směry v budoucnu na magister a poté doktorantské studium. A proč jste se začali věnovat tématu zdravotnictví a konkrétně očkování? Jak se to stane, že se studentky marketingu takto začnou věnovat zdravotnictví? No, my jsme k tomu tak přičichli v rámci předmětu neziskový marketing, je to tak, kde jsme vlastně se i poprvé potkali právě se studenty druhé lékařské fakulty, a kteří vlastně přišli za náma s tím, že by chtěli zlepšit tu komunikaci a nějakou osvětu, která se týkala očkování. A já jsem třeba do té doby nějak jako o zdravotnictví vůbec jako neuvažovala jako o tématu, který by mě nějak úplně přitahovalo na první dobrou, ale přišlo mi to zajímavé, že to vlastně je velký riziko, to očkování, že ta proočkovanost klesá a ta komunikace může hodně změnit. Takže díky tomu vlastně jsem se o to téma začala víc zajímat. Co tebe, Karolína? Já jsem měla ten příběh trošku delší, protože vlastně část rodiny jsou zdravotníci a věděla jsem, že tady problém vlastně s komunikací různých zdravotnických témat máme. Především teda máme v rodině i zdravotní sestry na pediatrii a tam už jsem znala taky už případy právě jako neproočkovaných dětí a případů onemocnění, které tady už vůbec nemuseli být. Takže
právě když přišli studenti z druhé lékařské fakulty za nebo na náš obor se podívat a představit nám vlastně, že je trápí to, že nejen o očkování, ale o jiných jako lékařských zákrocích se šíří různé mýty a dezinformace, tak jsem se poměrně nadchnula. No a vlastně po roce nějaké spolupráce, rozsáhlejších rešerší jsme vyselektovali právě téma očkování jako to jedno z nejzávažnějších a postupně vlastně se to rozvinulo v dlouhodobější spolupráci. Ono je totiž taky asi důležitý říct, že ta komunikace je použitelná vlastně pro jakýkoliv obor a ta jako interdisciplinární a mezifakultní spolupráce je podle mě hrozně vítaná a dá se použít i na jiná témata než jenom medicína a vlastně já hrozně oceňuji, že se nám to podařilo propojit a věřím, že další projekty se můžou u nás určitě otevřít a jenom k tomu takhle jako všechny vybízím, aby přišli na fakultu. Já bych se možná zastavil u toho spojení právě komunikace a lékařů, mediků. A jak jsou na tom lékaři s komunikací v obecné rovině? Jo. To je poměrně komplexní otázka, se obávám. Můžeme mluvit o komunikaci třeba jako v rámci vědy, vědecké, akademické sféry, v rámci vztahu pacient-lékař a tak podobně. Já bych asi zůstal u toho vztahu právě s pacientem, to, co asi naše posluchače zajímá nejvíc, nebo s kým se může každý člověk potkat dennodenně. Já se nedovolím tvrdit, že mi přísluší hodnotit a generalizovat obecně komunikaci mezi lékaři a pacienty. Na druhou stranu vidíme jistý přerod z minulého režimu, kdy vlastně byla víc autoritativní ta pozice lékaře, taková paternalistická, řekněme rodičovská a byla víc jako řekněme založená na nějakém nesmlouvání, řekněme. A teď lidé i s rozvojem internetu, sociálních sítí chtějí spíš mnohem více dialogu a individuální péči, což mnohdy naráží například na fakt, že český zdravotnický systém má málo lékařů, není tam tolik času, takže třeba lékaři jsou zase ve tlaku časovém, takže ta komunikace mnohdy jistým určitě způsobem skřípe, ale nemyslím si, že ta chyba je vyloženě na jedné nebo na druhé straně. Myslím si, že takový přirozený vývoj, který tady je a že určitě na čem pracovat, ale zároveň bych úplně neříkala, že je špatná nebo dobrá. Myslím si, že jenom v procesu nějakého vývoje, který určitě může se ještě zlepšovat a určitě by byly fajn nějaká školení a tak podobně, ale zároveň jsem si vědoma toho, že toho času těch lékařů je málo, takže je to takový komplexnější problém, ale asi takhle bych to shrnula já. Co si o tom myslíš ty, Tereza? Ta komunikace u těch lékařů, já už jsem se s tím setkala, když vlastně s my studenti takhle těch lékařských oborů říkali, že vlastně na tu komunikaci během těch studií se tam neklade moc velký důraz, ačkoliv je dost klíčová při tom výkonu té profese. Já třeba konkrétně žádnou špatnou zkušenost s komunikací s lékařem nemám. Vždycky jsem, cokoliv jsem potřebovala, tak se mi snažili vyjít maximálně vstříc, byli trpěliví, vysvětlovali mi všechno, co mě zajímalo. Ale chápu, že ne každý takhle dobrou zkušenost má a myslím si, že tam hraje velkou roli to, že ty lékaři nemají tolik času, aby tam s každým pacientem dokázali diskutovat prostě dlouhou dobu o tom, co oni zrovna potřebují, co je trápí. Ale taky, jak říkala Kája, tak necítím se úplně v roli, abych tady dokázala nějak hodnotit nebo soudit ten stav té komunikace pacient-lékař a taky se nemyslím, že je chyba vyloženě na jedné nebo na druhé straně. A co se týče očkování, a jaké chyby nebo jaké mezery v komunikaci například ze strany státu vnímáte z vaší pozice odbornic na tuto tematiku? Nebuďte skromné, řekl jsem to já, neřekl jste to vy. Tak třeba když se podíváme na tu éru covidu, tak si myslím, že ten stát nebo to české zdravotnictví, ministerstvo zdravotnictví mohlo komunikovat víc rychleji, včas informovat, ale zároveň chápu, že to byla dost nová situace pro spoustu lidí, takže ty chyby se tam daly asi trošku čekat. No.
takže zase nechci úplně tady dávat bídu. Co si myslíš, Karolíno, o kampani například covidové? Jaké tam byly nejčastější chyby a z pohledu... Tomáš je pesimista, hledá chyby. Já naopak hledám, a v čem bychom se mohli zlepšit a co bychom mohli napravit. Já souhlasím určitě, že úplně zásadní chyba byla vlastně jako nevčasná reakce na celý téma, protože už v momentě, kdy vlastně začala dobrovolnická kampaň komunikačních agentur, která vlastně jako vznikla jenom ze snahy právě jako zlepšit situaci dobrovolně, tak už v té době vlastně jako kolovaly po sociálních sítích dezinformační narrativy, které zároveň nebyly vlastně nic nového. Ten ekosystém protiočkovacích dezinformací, mizinformací a malinformací je poměrně jako rozsáhlý a dlouhotrvající. Nebylo to nic, s čím bychom se jako my třeba v rámci mediků pro očkování nesetkávali už předtím, než přišel covid. Jenom se to prostě nějakým způsobem deformovalo na mRNA vakcíny, které byly nový v té době, nebo na samotný covid, ale většina těch dezinformací vlastně měla nějaký, řekněme, nějaký historický vlastně základy a vlastně se dost často opakovaly ty stejné věci, které známe, nebo které vlastně jsou využívány v dezinformacích proti jiným vakcínám, ať už je to proti lidským papilomaviru nebo spalničkám, takže vlastně se do jistý míry jako měnily a na ten covid, nebo upravovali na ten covid, ale vlastně my jsme nebyli schopni zareagovat na ně, přestože tady ta historická zkušenost nějaká byla, ne třeba tak velká jako ve Spojených státech nebo Británii, ale byla. I proto jsme vlastně vznikli, protože už ty dezinformace byly dávno před covidem. A takže já si myslím, že jako zásadní chyba bylo především to, že ta reakce nebyla včasná. A na druhou stranu já velmi oceňuji pozitivní, nebo především vlastně především tu první část tečky, že bylo pozitivní vyznění a vlastně jako barevný, nezastrašující vlastně nějaký design, a to si myslím, že vlastně v rámci tý situace, která nebyla optimistická, která vlastně jako byla dost krizová, byl poměrně dobrý krok. Ne, ale opět, teď tady hodnotím vlastně výstupy práce profesionálů, kteří jsou mnohem zkušenější profesně i pracovně než já, jenom spíš v kontextu toho, co si uvědomuji z nečtených knih o dezinformacích o očkování, co třeba by se dalo malinko jinak udělat, ale všeobecně nehodnotím tak negativně, jak možná bylo trendy během pandemie. Rozumím. Pojďme se nicméně teď zaměřit trochu více na vaše působení ve spolku Medici pro očkování. Jaké jsou vaše současné úlohy, role právě v tomto spolku? Tereza. No tak mojí hlavní rolí je tento podcast. A to je zároveň i taková moje největší priorita teďkon v rámci toho mýho působení ve spolku, ale přesouvala jsem se z různých věcí, pracovala jsem na sociálních sítích, nějaký tvorbě příspěvků, potom i co se tak namane za různý projekty, třeba teď připravujeme mural Medici pro očkování, takže s tím se třeba pojí nějaká řada třeba mediálních výstupů, takže tam zase třeba budeme psát nějaké články, tiskové zprávy a tak, ale to jsou spíš takové vedlejší věci, kde když mě něco zaujme třeba ještě v tom projektu, co se řeší, tak se do toho zapojím, ale prioritou je teď ten podcast. Děkuji. Co pro tebe, Karolíno, jaká je tvoje úloha? No. Já myslím, že teda odpověď bude dlouhá. Ne, já to zkusím krátce. Ne, já si myslím, že v kontextu celého fungování našeho spolku je důležitý zmínit, že vlastně každý přispívá tím, co umí, a že se mnohdy musí přistoupit k tomu, že každý dělá něco a každý dělá všechno do jisté míry. A tak nějak vlastně, protože já už jsem ve spolku přes 4 roky, si myslím, tak nějak vlastně krystalizovala nebo se měnila ta pozice, kterou jsem měla a mám, a aktuálně mám teda na vizitce napsáno manažerka projektu, ale nemám to úplně ráda, protože mi to přijde trošku jako nadsazené. Spíš si myslím, že prostě dohlížím na všechno, co se děje, a snažím se propojovat všechny členy, protože vlastně z našeho spolku o
já nevím, 6 členech původního. Se najednou stalo spolek, který má přes 30 členů ze 2 fakult. Chtějí se k nám připojit další fakulty a teď vlastně moje práce je tak nějak jako uhlídat, aby jsme dodrželi všechny deadliny a tak podobně. Takže moje pozice je takový ten člověk, co jenom se snaží udržet všechno v chodu, což asi teda je ten manažer, ale úplně se tím titulem teda nutně jako nesnažím prezentovat. Možná bych se trochu podíval na začátky vašeho působení, nebo možná především tvého, Karolíno, ve spolku a rýpnul bych se do našich řad mediků. Co byly takové nejčastější chyby, které medici dělali ve své práci a proč zrovna medici potřebují studenty komunikačních studií? Co byl váš přínos do tohoto spolku? Já si myslím, že tam my jsme vlastně do jistý míry začínali na zelené louce, dá se říct, bych řekla vlastně ten spolek, když jsem já přišla, tak byl 1-2 starý vlastně, pravděpodobně, nebo odhaduju. A úplně v první řadě, nebo co se mi tak vybaví jako první na mysli, bylo, že jsme se museli shodnout vlastně vůbec jako na jazyku, který budeme používat a na cílech celého spolku, protože ty texty, které byly připraveny, které jsme jako chtěli sdílet nebo byly sdíleny vlastně tehdy na Instagramu, na Facebooku, byly hodně odborné na širokou veřejnost. Pamatuju si, jak jsem do vás furčila, zkraťte ty texty, dejte tam ty smajlíky a nepoužívejte ty latinský názvy, musíme to jakoby zmírnit. Tak to si pamatuju jako takový jako zásadní věci, na které jsme se nemohli úplně jako dohodnout, a chvíli to trvalo a vnímám to i do dnešních dnů. Na zároveň už zde si myslím, že i já mám trošku černý puntík, protože už jsou mi nějaké pojmy taky známé vlastně z té latiny nebo z vaší vlastně řekněme odbornosti a zapomenu občas jako zmínit, hele, tady už nám to trošičku šlo moc do odborna a tak podobně. No a pak teda určitě byly problém jako slazení cíle a cílové skupiny, na koho chceme komunikovat, protože široká veřejnost je příliš široká jako vlastně skupina. A my jsme na začátku chtěli primárně přednášet na středních školách. No pak přišel covid a vlastně jsme potřebovali zaujmout vlastně úplně jako všechny. Takže se nám dost proměňoval tenhle cíl a vlastně jsme mnohdy se sráželi názorově, co chceme říkat a komu chceme co říkat, což vlastně asi byla taková naše role hledat ten kompromis mezi tou medicínskou stránkou a tím, co vlastně lidé potřebují a chtějí znát, že mnohdy prostě ty složité vysvětlení toho, jak funguje mRNA vakcína pro běžného člověka nebyly úplně tak důležité jako úplně základní informace, jestli je bezpečná. Takže to si myslím, že jsou takové jako základní věci, co jsme nejvíc probírali, ale možná to vidíš jinak a doplníš mě. Ne, já s tebou naprosto souhlasím a tak trošku jsem si chtěl sám sobě nasypat popel na hlavu a slyšet to z tvých úst, takže já ti za to děkuju, protože nám a medikům to naopak spoustu přineslo a občas je důležité si takhle umět nastavit zrcadlo. Já si myslím, že vzájemně ta spolupráce je jako velmi, velmi přínosná a zajímavá. Jestli si dovolím teda tvrdit za fakultu sociálních věd. Myslíte si, že působení ve spolku medici pro očkování nějakým způsobem ovlivnilo nebo ovlivní vaši budoucí kariéru? Jestli vás to třeba nějak nasměrovalo trochu víc k tomu zdravotnictví? Co myslíš, Tereza? No určitě mě to víc nasměrovalo k tomu zdravotnictví, ale netroufám si úplně tvrdit, že by to nějak ovlivnilo tu moji kariéru. Chtěla by se třeba v rámci žurnalistiky věnovat zdravotnickým tématům, nebo to pro tebe není úplně perspektivní lákavá oblast? Určitě to je perspektivní oblast, protože si myslím, že není moc žurnalistů, kteří se této oblasti věnují a dokážou o ní nějakým způsobem srozumitelně jednoduše komunikovat právě na tu laickou veřejnost. Tam si myslím, že hlavně taky ten velký problém, jak říkala tady Kája, že ty medici, lékaři, že jsou prostě zvyklí, už jsou nějak jako deformovaný tou profesí, i když to s ní blbě, když to takhle řeknu, nemyslím to zle, ale používají hodně odborný jazyk a spousta těch dezinformací vzniká hlavně z té nevědomosti nebo tomu, že ty lidi tomu třeba nerozumí úplně. Takže si myslím, že ten hodný jazyk, nějaká ta odlehčenější komunikace, vypuštění nějakých odborných latinských názvů a podobně, že tam je důležitá, aby vlastně ta veřejnost to pochopila a porozuměla tomu. No. A co se týče teda
té novinářské práce a nějakého toho zaměření na zdravotnictví, tak si myslím, že tam určitě je potenciál i pro spoustu jiných mladých novinářů, kteří by se třeba chtěli tomuhle z tomu věnovat, a myslím si, že to má určitě velký přínos potom pro společnost. Děkuji. Co tebe, Karolíno, ovlivnil spolek nějak tvé působení, no, tvé směřování v doktorských pracích a podobně? Já si myslím, že už se mě to nepustí tak jednoduše. Ne, já jsem vlastně diplomovou práci psala na téma vlastně očkování a komunikace, a teď vlastně celé své doktorské studium, které by mělo trvat minimálně 4 roky, se věnuju kromě očkování teda ještě antibiotické rezistenci a dalším vlastně komunikačním tématům, a myslím si, že vlastně zdravotnictví už se úplně nevyhnu nikdy, a jsem za to ráda, protože opět je to nějak, nebo podle mě je to velmi důležitá oblast, která je buď třeba komunikována komerčními subjekty, nebo naopak vlastně třeba z vědeckého pohledu, ale trošičku mi tam chybí takový ten jako mezikrok nebo mezistupeň, kdy vlastně se řeší úplně základní třeba téma prevence s běžnými jako lidmi, lajky, se studenty a tak podobně. A věřím, že třeba to by mě mohlo jednou bavit. Ale nehodlám si úplně tvrdit, že za 10 let budu dělat na ministerstvu zdravotnictví. Možná hezké, ale nejsem schopná říct, kterým směrem se vydám, protože to taky záleží na tom, jak ty mý studia budou jako pokračovat. Ale ten spolek mi jako obrovsky pomohl nějakým způsobem vymýšlet a témata, kterým se chci věnovat právě během svých akademických snah. A myslím si, že určitě nějakým způsobem se to bude propisovat i v tom jako dalším životě, protože ten asi bude pravděpodobně i s tím doktorátem souviset. Když už to budu 4 roky na tom pracovat, tak pravděpodobně i v následujících dalších letech se to nějak bude propisovat. A myslím si, že by byla i škoda nevyužít těch získaných zkušeností, který mi ten spolek přinesl. A kontaktů. Nejenom zkušeností, ale i kontaktů. Ty jsi mi tak krásně vyhnula mé další otázce, což je v pořádku, aspoň se s ní můžu obrátit na Terezu. A kdyby ses viděla za 10 let? Taková velmi populární pohovorová otázka. To je krásná otázka. Nedokážu na ní asi úplně odpovědět. Tak v ideálním případě, jaký by byl takový tvůj sen? No, můj sen. To je hrozně těžký říct, protože já úplně asi nemám vyloženě nějaký jako jeden cíl nebo jeden sen, kterým se chci ubírat. Většinou se mi na té cestě k něčemu připlete do cesty něco jiného a zaměřuju se tak jako na víc věcí najednou, a ráda bych dělala hodně věcí nebo všechny věci, co mě tak napadnou, ale nejde to. Ale jak si tady říkali, si se vidíme nějak jako v tom tématu zdravotnictví i v budoucnosti, jestli se tam budeme nějakým způsobem směřovat, tak já bych asi neřekla vyloženě to zdravotnictví, ale mě třeba spíš láká celkově ta oblast dezinformací a nějakého vzdělávání společnosti, aby ty dezinformace už nevznikaly, nějaká mediální informační gramotnost. To je strašně široký téma a myslím si, že na to, v jakém světě my žijeme, že vlastně malí děti už prostě od malička vyrůstají na těch sociálních sítích, tak například, nebo i už jako ta starší generace tak nějak jako se přizpůsobuje tomu digitálnímu světu, takže ta role té bezpečnosti nebo nějakého kritického myšlení a ověřování si těch informací, tak je pořád docela malá a neklade se na ní takový důraz, jaký by měl. Takže to je třeba téma, který mě zajímá. Takže není to jenom to zdravotnictví, ale je to takový trošku komplexnější, protože ty dezinformace se objevují ve spoustě jako jiných oborů a odvětví. Takže spíš někam tímhletím směrem bych se vydala. No, nezbývá, než ti držet palce, ať to vyjde. A Karolino, tebe bych se tedy zeptal ne na tu stejnou otázku, ale zeptal bych se tě na něco trochu více současného. A co chystáte z Mediky pro očkování? A co bude takový nejbližší, největší projekt, který se chystá?
Tak, ono jich je teď poměrně dost v nějakém, řekněme, stavu začátku, řekněme. A myslím si, že teď největší, nejzajímavější z mého úhlu pohledu je vlastně větší projekt zabývající se očkováním proti lidskému papilomaviru, který způsobuje mimo jiné rakovinu děložního čípku a mnoho dalších vlastně jako onemocnění, kde bychom rádi dělali mimo jiné přednášky možná v knihovnách, na školách a tak podobně, ale zároveň i nějaký třeba merch a podobně. Uvidíme, jak se nám to podaří získat finance a zajistit vlastně třeba i grant nebo tak, aby jsme mohli vlastně to téma dostat mezi co nejvíce lidí, mezi rodiče malých dětí a chtěli bychom třeba vysvětlovat, že to očkování se opravdu hodí i pro chlapce, nejenom pro dívky, že je vhodné i pro dospělé, nejenom před začátkem sexuálního života a tak podobně. Takže máme nemalý cíl, který by si myslím tento projekt, když by se podařilo ho rozjet, mohl hezky otevřít tyto cíle, ale jestli se nám podaří úplně v tom největším měřítku ho otevřít, těžko říct, ale bylo by to hezké. Tak to je jeden z nich a pak, jak už Terka říkala, tak děláme takový kreativnější projekt, to je vlastně mural, street art, kde bychom chtěli zase jako přiblížit téma vlastně očkování úplně běžným lidem, kteří stojí na zastávce, aby se zamysleli a nějakým komiksovým stylem představili, jak vlastně očkování funguje, protože jak jsme viděli, tak během pandemie tak mnoho lidí vůbec nechápe princip toho, jak jako vlastně funguje nějaká imunita a tak podobně. Takže to jsou takový dva projekty, jeden spíš takový kreativní menší a pak jeden velký, který doufám, že bude co největší, ale uvidíme. To je opravdu v začátcích. No, myslím si, že spolek Medici pro očkování toho před sebou má ještě hodně a hodně a kdo jiný by to měl dokázat, než právě tento spolek pod tvým vedením. Já bych se vás rád ještě zeptal nakonec na pár otázek, které pokládáme vlastně všem našim hostům. A poprosím vás jenom o krátké stručné odpovědi. A jakou poslední knihu jste četli? Já jsem naposledy přečetla knihu Hlas kukačky. Nevzpomenu si asi na autorku, ale nějaká taková klasická česká literatura. Co ty, Karolina? Já teď aktuálně čtu jako Zabít ptáčka, konečně. A poslední, kterou jsem přečetla, dokončila, tak jsem velmi rychle proběhla knížku, která se jmenuje How to Talk to Science Denier. Takže něco, co by se možná líbilo i Terce v rámci jejího zaměření a tak. Jaký byl váš nejoblíbenější předmět ve škole? U mě to byly asi jazyky a dějepis. My jsme na Gimplu měli úplně skvělou učitelku biologie, takže to bude biologie, ač už si z ní tolik nepamatuju, kolik bych si přála. Tak já bych řekla asi biologii. Bez jaké věci si nedokážete představit vykonávat svou profesi? Asi bez kvalitního internetového připojení. Ano, velmi pragmatická odpověď. Já vlastně souhlasím, ač to není úplně nějak zvlášť originální, tak počítač a kvalitní internetové připojení jsou pro naše asi práce to zásadní a nejdůležitější. Takže až přijde světový blackout, tak... tak půjdeme malovat si obrázky. Správně, mural, na to nepotřebujete přece počítač. To kreativní zaměstnání budeme muset hledat. A kdybyste mohli žít kdekoliv na světě, kde by to bylo? Mně se docela líbí v Česku, takže já asi bych nikam úplně nemířila jinam. Ačkoliv hodně by se mi třeba líbilo i žít někde na pláži. S kvalitním internetovým připojením, ano. Přesně tak, takže asi jsem spokojená tady. Ideální. Jo, já bych asi řekla obdobnou věc, jenom by mi víc vyhovovalo, kdyby tady bylo permanentně víc jak 25 stupňů teda. Ale jinak se mi vlastně v tom středu Evropy moc líbí, že všude dojedeme a že všude máme všechno, co potřebujeme tady a tak a máme se tady podle mě dost hezky. Jenom by mohlo být pro mě teplejš trošku. Kdybyste mohli povečeřet se třemi lidmi, ať už žijícími nebo zemřelými, koho byste si vybrali? Jo, já bych večeřila s mnoha lidmi a velmi intenzivně, ale vybrat jenom tři.
O aktuálním světě bych si chtěla u večeře popovídat s Yuvalem Noahem Harari. Neumím, jestli se to skloňuje takto. Yuval Noah Harari, tak asi. A potom v rámci českých dějin by mě asi zajímala třeba Františka Plamínková. A jinak třetí mě teď nenapadá. Nechám to na Terce. Jaké by byly tvé osobnosti, Terko? Já bych ráda povečeřila se Stephenem Kingem. A potom... Potom s Davidem Attenboroughem. A třetí, přemýšlím nad nějakou jako českou osobností, ať tady úplně to... David taky ukradnu, pardon. No, třetí mě taky nenapadá. Myslím si, že to můžeme uzavřít na dvou osobnostech. Zeptám se vás ještě na bonusovou otázku, jakou písničku byste si nejraději zaspívali na karaoke party? Já bych možná pro dobro všech ostatních nejlépe nespívala teda, ale kdybych si musela vybrat, tak to bude nějaký jako něco z oldies, asi nějakou Abu bych to viděla, nebo něco takového. Kvalitní výběr. To bych si klidně zaspívala s tebou, a nebo mě napadá teď v poslední době, jsem poslouchala hodně Beach Boys, tak něco od nich asi. Krásný výběr. Já vám, dámy, moc krát děkuju, že jste přijali pozvání, a děkuju vám i za to, co děláte pro spolek, a přeji vám hodně úspěchů, ať už ve spolkové činnosti, tak ve vaší osobní pracovní činnosti. Děkujeme. Děkujeme taky. Hosty dnešního dílu podcastu Medikeci byly Karolína Hajková, doktorantka a studentka oboru mediální a komunikační studia, a Tereza Felcanová, studentka magisterského oboru žurnalistika.